Dobrý den, zdraví Martin Švejda. V tomto videu bych chtěl předvést, jak vytvořit instalační flash disk se systémem Windows 10 pro čistou instalaci systému na nový počítač. Takže nejprve je potřeba vědět, kde ten systém stáhnout, takže jde to legálně na stránkách Microsoftu. Stačí dát do vyhledávače například stáhnout Windows 10 a tady vidím hned ten odkaz na Microsoft.com, takže stáhnout image disku. Tady si dáme tlačítko stáhnout nástroj. Uložíme někam. A poté ten nástroj spustím. Myslím, že to je potřeba spustit jako správce, takže například kliknu pravým tlačítkem, dám spustit jako správce. Všechno přijmu. A tady je důležité, pokud tedy chceme instalovat Windows na jiném počítači, tak tady musíme dát vytvořit instalační média pro jiný počítač. Tak tady si můžeme vybrat, pokud chceme na nějaký starší počítač, který má třeba jenom 2 GB RAM, tak můžeme použít 32-bitovou architekturu, nicméně drtivá většina i starších procesorů podporuje tuto architekturu 64, takže můžeme ji tam klidně nechat. Tak. A teď je tady možnost vytvořit ten USB flash disk přímo v tomto průvodci, i když občas se nám tady ve škole stalo, že to nefungovalo, že se stahoval dlouho ten soubor a potom nakonec to hodilo nějakou chybovou hlášku, tak z toho důvodu doporučuji stáhnout ten soubor ISO, což je vlastně obraz disku, se kterým potom můžu pracovat libovolně, takže tady s tím problém není, takže dám další, vyberu si umístění, kam to chci stáhnout a počkám si, až se to stáhne. Když máme stažen obraz disku, dalším krokem je vytvořit to instalační médium, nebo teda tu flešku v našem případě, tak je to možné udělat pomocí nástroje třetí strany, který se jmenuje Rufus, takže program najdete snadno na stránce rufus.ie, takže tady si dáme stáhnout. Tak, program spustíme. Tak a nyní je důležité správně vybrat ten flash disk, takže pokud jsme to nespustili jako správce, tak tady máme jenom na výběr z vyměněných úložišť, takže já tady mám v mém případě jenom jednu 16 GB flashku. Tady najdeme ten soubor ISO, který jsme teda někam stáhli, takže si najdeme to umístění. Tak a teďko záleží na tom, jakou verzi BIOS nebo UEFI máme na našem počítači, takže pokud je to novější počítač, tak obvykle tam je UEFI, takže tady vybereme ten GPT, pokud je to jako v našem případě, že instalujeme na nějaký starší počítač, kde je ještě klasický BIOS, tak tady musíme vybrat typ MBR nebo Master Boot Record, aby to správně fungovalo. Tak pak už tady můžeme akorát nastavit název svazku a další nastavení není třeba měnit a zvolíme tady tlačítko Start. Ještě teda zdůrazním, že při tom vytváření dojde ke ztrátě dat na tom flash disku, takže je potřeba je mít někde předem zálohována. Tak vidím, že vytvoření instalačního média, v našem případě flash disku, proběhlo v pořádku. Stejně tak bychom vytvořili i instalační DVD disk, nicméně ten flash disk, obzvlášť pokud se jedná o disk s rozhraním USB 3.0,
připojený ke správnému portu, tak tam ta rychlost jak vytvoření, tak té instalace bude vyšší.